Dobrý večer, já se jmenuji Zuzka Lenhartová a jsem zakladatelka a předsedkyně organizace Pomáháme lidem na útěku, což je dobrovolnická organizace, která pomáhá od roku 2015 uprchlíkům na Balkáně. Rovnou řeknu, kdybyste měli nějaké dotazy průběžně, klidně se přihlaste, můžeme si tady s tou dělat takovou jako víc diskuzi, než asi ty předchozí přednášky byly. Omlouvám se, že nemám tak veselé téma, ale budu se snažit. Tak jak vlastně ta naše práce vznikla, jak jsme začali vlastně pomáhat, jak jsme začali jezdit na Balkán, něco dělat. Pro mě takovým tím zlomovým bodem bylo v roce 2015, možná se to někdo zaznamenali, když někdy v srpnu, nebo jako tady to téma prostě uprchlíků tady celý ten rok 2015 už bylo, hádali jsme se všichni na Facebooku se všema, řešili jsme to a pořád jsem celá líná, takže úplně tohle by mě ještě nezvedlo ze židla a nedonutilo někam jet. To, co mě zvedlo, tak byla právě nějaká srpnová událost, kdy v Rakousku umřelo docela, nevím, nějaké množství, třeba jako desítky uprchlíků v nějaké dodávce, byly tam mezi nimi děti, ženy, prostě rodiny a ty reakce v českých médiích na Facebooku byly prostě ne jako, jo, to je blbý, ale prostě byly opravdu jenom ať jich tam umře ještě víc a nevadí, že tam byly děti. A reakce mediální na tuhle tu kauzu byly, že vlastně si musíme zvykat na to, že se tam ty morální hranice nějak posouvají a že teda dneska už je normální říkat veřejně, že jako si přejeme, aby umírali děti. A já jsem si říkala, že vlastně se docela zajímám o historii a že tohle jako jsme tady už jednou měli a že fakt nechci být vlastně součástí, nechci si za pár let prostě říct, že já jsem se na tomhle nepodílela. Že já jsem se svýma maličkýma možnostma, který mám, udělala vlastně aspoň něco, aby tam ty děti neumíraly, abych to třeba taky viděla na vlastní oči. Abych se tady nehádala z Česka na Facebooku s lidma a ani jeden z nás nikdy neviděl žádného uprchlíka, ani na což tak třeba nějakého muslima. Takže říkala jsem si, zažiju to sama, uvidím, udělám si vlastní názor. Takže tohle byla taková zlomová věc pro mě a začalo to všechno tak, že jsme se s přítelem, měli jsme do Budapešti na dovolenou. A tou dobou, možná jste to taky zaznamenali, na budapešťském hlavním nádraží v Keleti maďarská policie, maďarská vlastně de facto vláda zasekla ty uprchlíky, kteří přicházeli po balkánské trase na tom nádraží a ty lidi tam museli s rodinama, s malýma dětma kolikrát prostě zůstávat takhle. Nesměli nastoupit do vlaku a odjet někam dál, nesměli ani se vlastně vracet zpátky. A ta maďarská vláda tam nějak nezajistila jakékoliv ubytování, hygienu, nic. Takže to všechno dělali maďarští dobrovolníci a tou dobou začínali tam vlastně jezdit dobrovolníci i ze zahraničí. A vidíte to prostě, opravdu jsou turistický stany, co někdo sezbíral takhle mezi kamarádama a dovezli tam. A my jsme si rozhodli, že když už tam budeme na dovolené, takže nám vlastně asi blbý přijet vlakem na tu dovolenou, podívat se na uprchlíky na nádraží a jít si po památkách. A že teda ten čas zkusíme strávit tím, že prostě těm lidem aspoň nějak malinko pomůžeme v rámci opravdu našich maličkých sil, které máme. Já jsem to napsala tenkrát na Facebook a to je prostě výborná věc, doporučuji, když někdy budete chtít něco velkého uspořádat, tak Facebook vám v tom hrozně moc pomůže. Napsala jsem to na Facebook jako veřejnou zprávu pro své kamarády, že teda pojedeme s tím mým Dankem do Maďarska a kdyby nám někdo chtěl něco přihodit do tašky pro uprchlíky, tak plínky, prostě mídlo, hygienické potřeby, tak ať nám to teda jako přihodí. A strhla se prostě obrovská vlastně smršť. Fakt já jsem to napsala v sobotu, během toho prvního dne mi napsali desítky lidí, opravdu i jako cizích, které jsem vůbec neznala. Další den už to prostě bylo fakt jako ještě větší. Takže jsem se rozhodla, že asi to nebude tak, že po obejdu kamarády dají mi něco do tašky, ale v pondělí už jsem začala dohadovat sbírku, kterou jsem potom v Brně uspořádala. Zháněla jsem vlastně ty prostory, nakonec se to udělalo v centru Brna v kině Skala. Od středy začala ta sbírka. První den jsem udělala takovou velikánskou krabici, že třeba jako naplníme. No. Tak první den se mi ta krabice naplnila do 3/4, odváželi jsme to autem. Druhý den, já jsem tam myslela, že to dám k nám do sklepa, no. Tak to se úplně nepovedlo. Takže první den nám to ještě vlezlo, druhý den toho bylo dvojnásobek toho, co první den. Třetí den už jsme to nevlezlo ani do kufru, do auta a zjistila jsem, že už musím zhánět nejenom jako další místo, než ten skládal, opravdu, že musím se hrát něco velkého, kde budeme schopni to uskladnit.
No a během prvního týdne, vlastně, který tak přibližně byl do té doby, než já jsem odjížděla do Maďarska, tak jsme nasbírali vlastně několik dodávek různé materiální pomoci, ať už jako hygienických potřeb, tak protože fakt všeho, co tam bylo potřeba, stany, karimatky, spacáky a podobně. Já tady mám ještě takovou jenom mapku, vlastně jak vypadala ta balkánská trasa. Ty lidé s pomocí pašeráků přejížděli takový kousíček z Turecka na řecké ostrovy. Hlavně teda na Lesbos, kde to množství lidí bylo největší. Přecházeli přes Řecko do Idomeny. Já to potom uvidíte, proč to říkám, protože my jsme potom tam všude nakonec byli. Tady je hranice vlastně se Srbskem, přešli přes Srbsko a Daševci Šid je další hranice s Chorvatskem a buď přes Chorvatsko nebo přes Maďarsko šli dál po té balkánské cestě do západní Evropy. No a my jsme teda chtěli jet, asi týden potom, co jsem začala, jsem napsala tu zprávu na Facebooku, tak jsme chtěli jet do té Budapešti, ale mezi tím se stalo to, že ty maďarské úřady pustili ty lidi, takže ta Budapešť se vlastně, nebo to nádraží budapešťské se vylidnilo. A místo toho ten takový krizový bod nastal na srbsko-maďarských hranicích v Reske, na takovýmhle posekaným kukuřičným poli. A takže jsme se rozhodli, že nepojedeme teda do té Budapeště, ale že to natáhneme až k těm srbským hranicím do toho Reske. To pole, přicházelo tam, já jsem to tak zkoušela odhadovat, řekla bych tou dobou asi 1200 lidí denně. Nevypadalo to úplně jak v médiích, my jsme byli fakt dost překvapení, kolik žen, dětí, rodin, starých lidí, prostě i často třeba na vozíčku o berlích tam přicházelo. A vlastně podobně jako v té Budapešti, ty lidi přišli přes tu hranici, kde normálně jako úřady pustili a zasekli je tady na tom poli, aby nemohli jít dál do Segedu, do města a odtud jet dál. Museli tady zůstat třeba den, dva, někdy tři dny a postupně autobusama vlastně odváželi maďarské úřady tam, kam chtěli, kde je chtěli mít. A jak asi tušíte, tak během těch jednoho, dvou, tří dnů tohle je všechno, co tam ty lidi měli. To dobou, vlastně bylo to září, takže ještě nebyla až taková zima, ale my jsme tam teda ráno a večer chodívali docela v zimních bundách a ty lidi tam prostě měli kukuřičné pole. Nebylo tam tekoucí voda samozřejmě, nebyla tam pitná voda, nebyl tam záchod, nebylo tam kde ubytovat se, nebylo tam kde sehnat jídlo a přicházelo tam teda denně 1200 lidí. Takže zase veškerá ta pomoc, veškerá všechno, co se tam dostalo, tak se dostalo s dobrovolníkama. My jsme teda nakonec nevyjížděli dva, jak jsem původně plánovalo, ale jela jsem s 13 členým, nakonec mezinárodním týmem, kdy s náma jel jeden Syřan, co bydlí v Brně a mluví teda arabsky, Švéd, který má rodiče z Iránu a Iráku a mluví zase arabsky a ještě farsi, můj přítel mluví maďarsky a zjistili jsme, že opravdu tenhle překladatelský tým tam byl opravdu vyvažovaný zlatem, protože maďarští policajti většinou neumí ani anglicky. Takže si představte, jak asi pracujete s davem 1200 lidí nebo někdy i větším ve chvíli, kdy vy na ně křičíte maďarsky a oni umí jenom arabsky. Jo, takže my jsme přijeli do úplného zmatku. Já možná schválně tady otevřu fotky, co jsem, jestli je najdu, tady. Fotky, co jsou nafocené přímo na začátku při přicházení do toho Reske. Jo, nemyslete si, my jsme se taky docela báli, když jsme přijeli prostě tam, měli jsme jenom ty zprávy o tom, jak všichni uprchlíci nás znásilní a první, co jsme vlastně viděli, jsme přijížděli autem, tak se proti nám hnala tady takováhle skupina, která ještě křičela něco jako Syria, Syria. A my jsme byli úplně jako vyděšení, kam to jdeme, ještě jsme tam měli po tmě. No, zjistili jsme samozřejmě, proč se tohle děje a jako potom hrozně moc často, vždycky, když jste pochopili ten kontext a proč se ta věc děje, tak vám najednou dávala úplný smysl, ale mediálně to vypadalo samozřejmě strašidelně. Takže tady třeba to byl případ toho, že ty lidi
pokud sformovali větší skupinku, nějakých třeba 100-200 lidí, tak ta policie už je teda nechala jít a oni mohli odejít z toho pole, kde nebylo nic, do Segedu, kde si mohli normálně zaplatit ubytování, koupit jídlo a tak dál. A vzhledem k tomu, že se nebyli schopni o tomhle nějak rozumně domluvit mezi sebou s tou policií, tak prostě se domluvili jenom mezi sebou uprchlíci, zjistili, že když je jich 200 a křičí, tak ta policie je pustí, rozejde se a oni můžou teda utíkat. Takže vždycky jako udělali těch 200, tu skupinku po 200, proběhli s křikem Syria, Syria, protáhli tam ty ženský svoje a zdrhli z toho Segedu a potom dál. My jsme tam přišli, začali jsme teda tlumočit mezi policií a tím zjistili jsme, co se tam děje. Vysvětlili jsme jim, že teda v médiích to nevypadá úplně dobře, když jako křičíte a máváte pěstma a že vlastně úplně to tež můžete udělat, když si tam sednete na zem, počkáte, až vás bude 200 a pak se tiše zvednete a odejdete. A takže nakonec potom to fungovalo tady. No prostě takovýhle situací, které vypadaly často děsivě, tam se nám stávalo strašně moc. Tak, teď nevím, co se to děje, nevadí. Jo, takže my jsme prostě přijeli s tím naším dobrovolnickým týmem a začali jsme pomáhat, co vlastně šlo, rozdávat jídlo, rozdávat ty věci, které jsme nazbírali, stavět stany, čistit stany, uklízet to tam, protože jo, je to jak na festiáku, když vám tam přijde 1200 lidí, kteří potřebují proběhnout a dostat se někam dál, tak to tam většinou nevypadá úplně čistě, takže my jsme začali, jo, a zase maďarský stát tam nedal třeba vůbec od popelnice. Tady mám, jak to tady vypadalo vlastně, jak vypadaly ty stany, jak prostě tam ty lidi přespávali. A tady mám ten binec, který tam byl. Tady máte slavnostně vyfocenou jedinou popelnici, která prostě na místě, kde bylo 1200 lidí denně, tak jako měla sloužit, no, byla tam prostě asi týden a vedle ní se vršila čím dál větší hromada. Po týdnu teda dobrovolníci zaplatili nějakou odpadovou službu, takže to odvezli. Jo, a takhle vlastně tam fungovalo všechno. Prostě co neudělali dobrovolníci, to tam nebylo. Přičemž, jo, abych to nějak jako popsala, fakt to nebylo jenom tak, že by tam byli jenom mladíci. Samozřejmě tam byli i mladíci s mobilama. Jo, ale bylo tam plno žen, plno starých lidí. Já jsem tam teda byla dvakrát a za tu dobu, co jsem tam byla, tak tam na tom poli dvě ženy porodily, jedna mrtvý miminko, jedna živý, přičemž u toho jednoho porodu prostě Maďaři odmítli nám dát číslo i na sanitku. Takže prostě bylo to fakt humanitární katastrofa, kterou asi je důležitý jako někdy zažít, být u toho a vidět vlastně, co pro mě bylo jako nejtěžší, bylo ta představa, že se vám tohle může stát a že najednou tady ta hodnota života těch lidí, co tady přicházejí, tak je úplně jako nulová. Že nikdo neřeší, jestli tam miminko umře při porodu, nebo jestli tam prostě nějaký důchodce to nezvládne. Jo, že se podchladí, nebo že prostě něco chytne, protože tam fakt všichni chodili třeba do té kukuřice na záchod. 2 týdny v kuse. Jo, já jsem udělala svůj životní rekord, celý den jsem nešla na záchod, protože fakt do toho jsem neměla vůbec odvahu. No, tohle je teda jeden z těch našich dobrovolníků, který pomáhá. A tady je plot na srbsko-maďarské hranici, který se tam postupně budoval. A 15. září se ta maďarská hranice úplně uzavřela. Takováhle mašinka se použila, obtočená žiletkovým drátem, se použila takový špunt a ucpala to. A tím se to deska vlastně uzavřelo, nedalo se tam přicházet. Samozřejmě, jak jsme potom zjistili, to nikdy neznamená to, že ty lidi přestanou přicházet. Oni už prostě šli, že? Oni už byli na cestě, takže se jenom našli nějakou díru vedle a přicházeli dál. Ale prostě uzavřelo se tady tímhleto deske a ten problém se přelil někam jinam. Přelil se teda na tu srbskou stranu, jo? Protože ty lidi prostě došli k plotu, zjistili, že to nejde, takže šli jenom kousek dál. A tak se dobrovolníci, kteří začali jezdit, ono to bylo tak, že tím, že já už jsem tam byla a měla jsem ty zkušenosti, nějak jsem se o tom psala s hodně lidma, kteří takhle jezdili, takže jsem začala fungovat jako informační zdroj a na mě se začaly nabalovat i další a další dobrovolníci. Takže zatímco my jsme tam v Reske ještě byli malinká skupinka opravdu, která vystřídala úplně unavený německý dobrovolníky v tom vydávání jídla a pití, tak potom, co se to docela zmedializovalo, tak tady na přechodu Berkasovo-Babská
už těch dobrovolníků jezdili desítky. V jeden den jsme jich tam dokonce měli jako jenom českých dobrovolníků, jsme tam měli 100 v tom jednom dni. No a Berkasova babská byla takový největší výzva asi, co jsem v životě řešila, protože opravdu zatímco v tom Reske chodilo 1200 lidí denně, tak tady v důsledku toho, že vlastně Rusko zesílilo bombardování v Sýrii, tak se zvedla ještě větší vlna těch uprchlíků a z těch 1200, co tam chodili prostě v tom září, tak v tom říjnu a listopadu se to zvedalo na průměrných 7000 lidí denně, kteří procházeli po té balkánské trase, některé dny to bylo 10 000 lidí denně. A všichni tyhle lidi procházeli tady přes tenhle, no jo, naprostá většina, 95% procházela přes tady tenhle hraniční přechod, což jak potom ukážu dál, je úplně opuštěná polňačka na konci světa, která už ani tou dobou jako se nepoužívala jako hraniční přechod, ale aby ty lidi nějak neblokovali dopravu, tak se prostě odvedli tady na ten přechod. Dováželi je tam normálně Srbové autobusama, naprostou většinu těch lidí přivezli v noci, takže třeba 400 jich přijelo přes den a 7000 v noci. A přivezli opravdu na to, tady jak to vidíte, tady z jedné strany je pole, z druhé strany je takový ovocný sad a mezi tím ta malinká ta polňačka. A na to prostě vysazovali několik stovek lidí naráz, kteří, protože už měli tu zkušenost, že v Reske se zavřela hranice a oni najednou museli utrácet další stovky eur za to, aby se dostali nějak někam jinam. Byli vyděšení, že zase se jim ta hranice zavře a oni se zase nedostanou dál, budou to muset řešit. Tak prostě všichni sprintovali, aby se dostali přes tu hranici zase do toho dalšího státu a tam se třeba mohli o trošičku odpočinout. K čemu to asi tak mohlo víc vás možná napadá? Tahle fotka vlastně, jo, množství policie, které ten hraniční přechod s těma počtama lidí, který procházeli, řešilo, vidíte tady na té fotce, takže zase asi nějakých 6 policajtů, 7 to tam celé řešilo. Takže my jsme z toho, že budeme rozdávat vodu a čaj a oblíkat promrzlý děti, jsme došli k tomu, že jsme dělali crowd management a prostě jsme tam celý ten hraniční přechod drželi rukama, nohama a snažili se, aby se ty lidi neušlapali. To se právě dělo kvůli tomu, ta fotka je z toho dne, že se nám tam pár lidí prostě ušlapalo, že běželi nějak, báli se, že bude zavřená hranice a ušlapali tam malé dítě. S krvácením do mozku odváželi do nemocnice, předpokládám, že to asi bohužel spíš nepřežilo. A dobrovolníci prostě fakt lidi jako vy nebo já, jo, nebyli jsme žádný trénovaní, nebyli jsme zvyklí na to, že budeme tady řešit takovéhle situace, tak jsme prostě museli vymyslet, protože ten stát tam nebyl a neřešil to, tak jsme museli vymyslet, jak to teda udělat, aby se tam ty lidi neušlapávali, aby tam neušlapávali ty slabší děti, aby se neroztrhávaly rodiny, což mimochodem taky byla jako hrozně častá věc, kterou jsem třeba v tom Reske řešila já osobně několikrát, že se rozdělila rodina, buď se nějaký starý člen té rodiny, dědeček, babička, nebo naopak děti se oddělili. Někdo nastoupil do autobusu, někdo odešel s pašerákama, něco takového. A najednou ty lidi, pokud neměli telefon, což to taky, jo, zase to je takové dobré téma, uprchlíci s mobilama. Já jsem zažila jednoho pána, který telefon neměl. To byl jediný chlap přes 50, který jsem kdy viděla u sedavě brečet jako malý děcko. Přicházel nám tam ještě teda v tom Reske pán, prostě po těch kolejích brečel, tak jsme šli za ním, co se děje, a zjistil, že dali peníze pašerákovi, protože to ještě samozřejmě na tom se přiživuje strašně moc lidí, že si nechá zaplatit za to, že vás převede přes hranice, které tou dobou byly normálně otevřené, ale to ty lidi nevěděli. A takže se zaplatili pašerákovi, ten řekl, že pán je, že celá rodina může jet, ale pán je starý, má špatný srdce, takže ho tam nechají. A pána bez telefonu a bez veškerých kontaktů prostě na zbytek rodiny nechali v tom Reske a ta rodina mu zmizela. A opravdu tam jste najednou zjistili, jo, on bez toho mobilu vůbec, on je možná už nikdy neuvidí, protože my jsme sami, tam byla taková, jako takový zmatek, že jsme sami nevěděli, jestli teda se dostali dál s pomocí pašeráků, jestli jsou teda teďka někde v Rakousku, v Německu, ještě dál, nebo je chytli Maďaři, policajti, takže jsou v nějakém uprchlickém táboře a ve kterém, ze kterých je tak jako náhodně, jak se jim zrovna chtěl, pouštěli, anebo je tam týden drželi. Jo? Takže ten pán prostě neměl absolutně tušení, kde ta jeho rodina je, neměl vůbec žádný kontakt a takové věci se tam prostě děli na denní bázi několikrát, ať už se starýma lidma, tak naopak s malýma dětma. Takže my jsme se snažili, aby právě k tomuhle nedocházelo, a takže jsme začali se starat o ten přechod Berkasova-Babská, držet rodiny při sobě, vytahovat z toho davu ty oslabený lidi, jako starý nebo děti, nebo viditelně nemocný,
a nějak se o ně postarat, dooblíknout je a podobně. Tady je taková fotka opravdu už toho velkého českého týmu, kdy opravdu jezdili desítky lidí denně. Vytvořili jsme teda takovýhle systém s pomocí teda srbského komisariátu pro migraci, není to tak, abych nechce si přivlastňovat úplně veškeré zásluhy, ale opravdu jako personálně jsme to tam zabezpečovali my. Několik stanů, protože tou dobou už byl listopad, pršelo, bylo často třeba pod nulou. Takže bylo několik stanů, pod kterýma ty lidi mohli být v teple, v suchu, nepršelo na ně. A díky tomu se dali oddělovat do menších skupinek, které se dali zaprvé obhospodařit, že jsme mohli nabídnout to oblečení nebo pláštěnky. A za druhé se drželi po malých skupinkách, takže jsme je rozdělovali, aby se neušlapávali při nějakém stresu, protože to se děje taky do dneška. Pořád máme mezi uprchlíky nějaká kauza, prostě někdo někde slyšel, že se zítra otevře hranice nebo že se zítra zavře hranice a tak musíme všichni teďka utíkat a ušlapat se, utopit se a podobně. Jo, to Berkasov-Babská teda vypadalo takhle, prostě jednolitý proud lidí, 10 000 lidí denně prochází malinkou polňačkou a vy se snažíte nějak oddělit. Autobusy srbský vlastně tam pořád naváží další a další desítky a stovky lidí. A mezi nimi prostě ty lidi, český tým v těch oranžových nebo různých vestičkách, často takhle vlastníma rukama drží ty lidi, aby prostě byli v těch menších skupinkách, aby se pohybovali. Když byla dobrá nálada, tak jsme je třeba se snažili nějak zabavit, protože fakt často jste museli, Chorvatsko zavřelo hranice na pár hodin a my jsme museli ty lidi přesvědčit, že teda mají čekat, sedět na místě a doufat, že se to ještě otevře. Takže občas tam jezdívali, když bylo hodně lidí, tak třeba někdo s kytarou a zpívali jsme si tam, nebo jsme uklízeli tam ten prostor v okolí, aby to tam bylo v pořádku. No. S uprchlíkama? Nebo s anglicky? No. Jako naučili jsme se, já jsem se naučila pár slov, fakt takový jako běžte do řady, stůjte, takovýhle jako základy. Jsme se naučili arabsky právě od těch našich tlumočníků, ale jako vždycky tam mezi nima prostě jsou, vždycky v každé rodině byl prostě někdo, s kým se anglicky dalo domluvit. Takže to nebyl problém. No a já teď letos jsem tam byla, tak to mám jenom vyfocený, abyste viděli, jako kudy ty lidi procházeli. Tak tohle je přesně ta cesta, kterou jste viděli teďka na těch fotkách. No, já to trochu zkrátím, tady nejsme do půlnoci, jenom řeknu, že když už jsme se tak pěkně všichni čeští dobrovolníci rozdělili, tak jsme se potom rozdělili i na Lesbos, kde jsme, já jsem se toho hrozně bála, že budem zašiťovat něco takového, protože tam už to nebylo jenom o tom, že oblíkáte promrzlý modrý děti, ale o tom, že vytahujete promrzlý z vody, ale i tam teda čeští dobrovolníci byli tam, já jsem teda osobně nebyla, to už jsem to jenom koordinovala. Dělali jsme tam několik věcí, pomáhali jsme vlastně opravdu těm lidem se vyloďovat z těch lodí, protože oni přicházeli na fukovacích člunech, přetížených, určitě jste to v médiích viděli, odhazovali tady tyhle vesty, což většinou nebyly opravdové záchranné vesty, ale falešné vesty, které si prostě koupili, kterým prodávali pašeráci a který, když se namočili, tak šli ke dnu. Takže to prostě ty lidi odhazovali, takže další naše činnost byla právě uklízet to pobřeží od těch odhozených vest a člunů taky, které prostě se tam často propíchané dostávali. A pak jsme se přesunuli, vlastně potom to jste taky zaznamenali, v březnu 2016 na základě dohody Evropské unie s Tureckem. A, nebo to byla ta druhá věc. První věc, lavinovité zavření hranic, kdy se ty hranice opravdu skutečně zavřely a od té doby jsou zavřené a nejsou průchodné tak, jak do té doby. Jo, dřív opravdu to byla dálnice. Jo, ty státy se tvářily, že tady nikoho nechceme, ale reálně ty lidi prostě nechávali po tisících přicházet. S tím, že teda kontrolovali na každých hranicích, ale ta kontrola neprobíhala úplně tak, jak bych si to představovala. Ale v březnu 2016 se to teda úplně uzavřelo. Přijala se ta dohoda EU-Turecko a nějak se trochu zapomnělo na to, že máme tady plno lidí na cestě. A tak vzniklo i domeny, z dálky to vypadá jako takový velikánský zase festival. Reálně to znamenalo to, že v Řecku ekonomické krizi, všichni víme, jak to tam je teď, tak zůstalo asi 60 000 uprchlíků bez bydlení, bez jídla, bez všeho, bez pomoci.
Řecko nemělo dostatek táborů, kde by nějak ubytovalo, takže asi 25 a 20 tisíc lidí zůstalo na hranicích Řecka a Makedonie v tomhle provizorním táboře. Zase jsme byli na poli, zase jsme byli prostě bez veškeré pomoci. Naštěstí Řekové jsou takový laxní, takže aspoň nezakazovali těm lidem si dojít do města něco nakoupit. A tam vlastně od března do července ty lidi přežívali a doufali, že se ta hranice otevře, a ona se neotevřela. Takže zase my jsme se přesunuli z toho Srbska a začali jsme pomáhat tady. Tady mám pár nějakých fotek jenom, jak to tam vypadalo. Jo, prostě zase stany, tentokrát tam byly i větší neziskové organizace, jako Lékaři bez hranic hlavně, kteří se tam snažili stavět velké stany, takže už tam třeba byly i zateplené. Nebylo to opravdu tak, že jste v lednu pod stanem turistickým, ale byla tam šance aspoň se trochu zahřát. Ty nejslabší lidi jsme odváželi z toho, úplně z toho pole do chatek, které jsme tak jako oskvotovávali vlastně, a tam jsme ubytovávali prostě lidi na vozíčkách, malinký děti a podobně, pak ty nejohroženější. Když jste si chtěli vyprat, tak jste si prostě vzali igelitku, sehnali jste si vodu a vyprali jste si jako tahle paní. A my jako český tým jsme si vždycky řekli, že prostě chceme vykrývat ty mezery. To, kde ten stát nebo i ty velké neziskovky vlastně nejsou tam tak rychle. V tomhle případě jsme teda dělali úplně velice nevděčnou práci, nebo takovou nezajímavou, žádné povídání s uprchlíkama jako do té doby, ale pronajeli jsme si prostě obrovský stan a sklad a vlastně starali jsme se o materiální pomoc pro celý to Idomeny, takže veškeré oblečení, hygiena šlo vlastně přes ten náš sklad, tam přijížděly kamiony pomoci ze zahraničí, i z Řecka, i my jako z Čech jsme vyslali vlastně dva kamiony. A my jsme strávili prostě několik měsíců tím, že jsme to všechno třídili, dávali dokopy a distribuovali zase do toho Idomeny lidem. No, jak to tak bývá, po pár měsících Idomeny se taky vyklidilo. Řekové už dostavili aspoň do nějaké míry ty uprchlické tábory, aby mohli ty lidi odsud dostat. Idomeny stejně jako v tom Maďarsku, do velké míry stejně jako v tom Srbsku, prostě bylo vedené jenom dobrovolníkama a neziskovkama. Stát tam nic nedělal, stát řekl, že prostě lidi se tam dobrovolně rozhodli být a takže tam prostě jsou a nějak se o nich nestaral. My jsme nakonec byli docela rádi, že se to vyklidilo, protože jako sice o ty lidi tam byla výrazně lepší péče v Idomeny paradoxně, než byla v těch oficiálních táborech. Často se stávalo, že ty lidi se rozhodli, odjeli do toho oficiálního tábora a po několika dnech se vrátili prostě zpátky s tím, že v tom táboře není dost jídla, není tam oblečení a podobně, takže se prostě museli vracet. A ta situace se zhoršovala, protože dobrovolníci můžou vám zajistit jídlo, můžeme zajistit oblečení, ale nemůžeme zajistit bezpečnost, takže v tomhle ten stát opravdu tam chyběl a docházelo tam prostě k násilí, docházelo tam k tomu, že třeba jeden Řek si tam, nevím, jak se mu to povedlo, otročil několik uprchlic a museli mu tam dělat jako bordel, když to tak řeknu. Prostě normálně tam jako si udělal z uprchlic prostitutky a prodával je tam. Takže dělali takovéhle věci, kterým už my prostě nezabráníme jako dobrovolníci. Takže jsme byli moc rádi nakonec, že se Idomeny zase rozpustilo. Veškeré věci, co tam byly, včetně našich stanů, které jsme složitě zháněli, tak nám rozbagrovali Řekové, ale prostě Idomeny skončilo a my jsme se přesunuli zase zpátky do Srbska, kde jsme do dneska. Proto jsem právě ukazovala tu mapku, protože nakonec vidíte, že všude jsme byli a jsme doteď. Takže teďka čeští dobrovolníci pořád vlastně pracují, pomáhají uprchlíkům. Je to ve dvou oficiálních tentokrát uprchlických táborech v Srbsku, v Adaševci a Principovači, kde je dohromady asi 1500 lidí. Tentokrát už jako mají střechu nad hlavou. Vidíte, jsou tam někteří už třeba skoro rok v táboře, ve stanech, kde každý ten stan je pro 150 lidí, třípatrový postele, takže asi si dovedete představit, jak by vám tam bylo po pár měsících bez soukromí. A snažíme se jim tam trošičku zlepšovat ten život. Už tam není problém, že by neměli jídlo nebo mrzli,
ale byl třeba problém, že neměli si kde vyprat oblečení, což když někde jste několik měsíců, tak je trochu problém. Takže tam čeští dobrovolníci vedou prádelnu, která vlastně umožňuje, že každý z těch uprchlíků si může jednou týdně vyprat. Nakupujeme, no, trochu v pytlech, ale nakupujeme hygienické potřeby, takže vlastně jsme do nedávna, teď už trošičku se Srbsko schopilo a kupuje to část i oni, ale do nedávna jsme vlastně zajišťovali pro ty tábory veškerou hygienu, mýdla, sprchový gely, vložky pro ženský, holítka pro chlapy, všechny tady ty věci. Prostě kupovali my čeští dobrovolníci vlastně z českých darů. Tady distribuce těch hygienických potřeb. No a takže to, co vlastně na začátku vznikalo tak, že já s přítelem pojedeme do Maďarska, tak dneska je docela velká organizace. Vyjelo s náma za ty necelý dva roky přes 4000 dobrovolníků. Dostali jsme na ten Balkán přes 60 tun materiální pomoci, několik milionů korun, které jsme vyzbírali. Hlavně v tom roce 2015 jsme zajišťovali informační servis o tom dění na balkánské trase pro celou Evropu. Takže všichni vlastně dobrovolníci evropští, kteří chtěli vyjíždět, tak se obraceli na nás a my jsme... Aha. No. Tak jo. Dobrý, ale on už stejně jsem tak jako u konce. On šel spinkat, no. Sorry, už je pozdě. No. A takže prostě je z toho nakonec taková velká věc a já to vždycky říkám kvůli tomu, že když chcete někdy třeba někomu pomoct nebo něco dělat, že vlastně k tomu nepotřebujete peníze. My to celou dobu děláme dobrovolnicky. Já až na krátký období jsme měli jeden projekt, asi 4 měsíce jsem za to byla placená, jinak to prostě 2 roky dělám dobrovolnicky. Jednu tou dobu to byl plný úvazek, dneska už je to takový čtvrt. Vlastně všichni ty lidi vyjížděli za svoje peníze, ve svým volném čase o dovolené, zháněli peníze a tu materiální pomoc vlastně od svých známých. A dokážete udělat takhle velkou věc zadarmo, skoro. Takže to jsem chtěla jenom, abyste měli trošičku motivaci. Nemusíte pomáhat nutně uprchlíkům, když samozřejmě budeme rádi, protože potřebujeme dobrovolníky, ale můžete klidně dělat cokoliv jiného a vlastně vidíte, že to jde takhle zadarmo. Tak jo, kdybyste měli nějaký dotazy, tak je ráda zodpovím. Kdybyste chtěli nějaký data, tak jsem vám je tady chtěla ukázat, ale už asi se to nepovede. Ale zkusím něco třeba říct z hlavy, kdybyste chtěli čísla. Tak my moc děkujeme. Jo, tak jo, díky. Děkujeme. Děkuju.